Co ti vadí? Zvuk. Jo, a co? Nechlo. A ty jsi jako klidnej, když tě za chvíli možná vylejou ze školy? Záleží na to vůbec ještě. Já se nebudu nervovat, protože o to jim přesně jde. Jo, buďte v klidu, všechno se nějak vyřeší. Všechno se vyřeší. Jo, ty máš vlastní rodiče. Aha, já zapomněla, že ty máš ty svý kouzelný rodiče, který všechno vyřeší. Nechápeš vůbec. Co nechápu? Tak mi řekni, co nechápu. Nechte toho. Natáčíš, tak seš magor! On si tady klidně natáčí. Kdybych natáčel, tak tady asi svítí červený světýlko, ne? Jo, jasně, my jsme úplně blbí. Připomeň nám to. Ježiš, nechte toho. Nemůžete tady jenom sedět a počkat. Prostě tady jen počkáme a uvidíme. Nemusíte se tady hned povraždit. Jsou tam vaši? Táta. A vaši? Máma. Jo, jsou tam naši. Naši tam nejsou. Táta se kvůli tomu musel vrátit z Egypta. Tomu bude asi vadit nejvíc. Jako víc než to, že jsme... Že jsme co? Co jsme? My za nic nemůžeme. Jo, může za to ta kráva učitelská. A jak se to asi může? Ona nám neříkala, aby jsme nikam lezli. No, řekla, aby jsme byli kreativní. Ty jsi nechtěl být stravný kvůli tomu prvnímu natáčení. Takže za to zase můžu já. Jo, tak už to víme. Já za to vlastně můžu od začátku. Já jsem vám nutil pití, jasně. Já jsem vás tahal do toho parku. Jo, já to vím. Ježíš, přestaň, to není pravda. Ukažte si na mě, to je von! Vlastně za to stejně možná. Jak dlouho to může trvat? Když tam jsou i naši, tak pěkně dlouho. Naši chtěli vzít právníka. A vzali ho? To nevím. Vyhodí nás ze školy. To je víš. Jasně, tady nám Dudko jde se dál, ne? Já nevím. Podmínečný vyloučení, podle mě. Podmínečný vyloučení by bylo zapití. Tohle bude natvrdo. Taky si myslím. Naši mě zabijou. Mě ne. Proč by mě zabíjeli, že? Nemluv o zabíjení. Já jsem vlastně zase tolik nepil. Aha, tak už to tady máme. Já jsem nepil, já jsem nepila, já jsem jim říkala, že tam nalezou, já si to vůbec nepamatuju. Takže jsem nakonec pil jenom já, všechno jsem to udělal já, byl to celý můj nápad, jasně, tak děkuju za podporu lidi. Hele, co máš ty kameře? Kazetu. To vím ty, Pako, ale co máš na ní? Má tam všechno. Všechno to má natočený. Ty jsi to nesmazal? Děti to vzali. A teď tam na to nejspíš koukaj. To mají policajti, ne? Nevím asi jo. Ale nebudeme se na to muset koukat. Že ne? No, já se na to koukat nechci. Já taky ne. Možná, kdybys nešel okolo s tou kamerou, tak by to tu učitelku vůbec nenapadlo. To takhle nemůžeš říct. Kdyby jsme nechodili chlastat do barku, kdyby jsme neměli nápady na ten film, kdyby jsme řekli, že ten trest je kravina. Každý musí říct, že na ten trest kašle, ale nikdo to neřekl. No, protože nás normálně zaskočila. Kdo tam byl vůbec první v tom parku? Já ne, na mě se nekoukej. Taky ne. Asi já a ona. Jaká ona? No, ona. Tak pojď sem, jakože vy už jste tam a vy přijdete. Proč jako? Vstávej a pojď sem do toho parku. Se tady jako pokoušíš o nějakou policejní rekonstrukci nebo co? Může být náhodou, docela dobrý si to trochu. Srod na hlavě. Bez země. Spíš bez země, ne? No, tak já jsem tady, v tom parku. Ahoj! Říkám ahoj! Aha, tak. Tak přišel Ondra.
Pak přišel Ondra. Jo, stále. Co máš? Vodku. Vodka není cítit. No tak to je pěkná krabina. Všechno je cítit. Máme žvejky, ne? Je, dej mi. Ježiš, co to je? No ne, to je minule to bylo lepší. Co? Minule to bylo tátovo nejlepší pití. Bych mu tam zase musel nalej čaj, aby nepoznal, že to ubejvá. A to by poznal, ne? To nebudu asi zjišťovat, hele. Pijam nekecej, nebo pošli dál. Já nechci, mě vodka nechutná. Se nepije kvůli chuti, přece. Trhá partu. Jseš normální. Tak to sem dej, ale jen trošku. Ofuj. Co? Tak pijem, ne? Ne, já nemůžu. Mě bude zkoušet z diáku. O důvod víc se napít, ne? Fakt nechci. Barboru neser. Hele, co je to za týpka tamhle? Točí veverky asi. A nebudem už mě hrozná zima. Protože nepije. Já to klidně vyjedu celý. To se. On se je. Má. Já mám potom výtvarku. A to si normálně lehnu na lavici. Co je? Nás točí. Co točíš? Vás, schovej to. Kdybyste se viděli, kdybych točil, tak to tady asi svítí, ne? Nejhulíte? Plastáme. Drž hubu. Dáš si? Ne. Vodka. To je pro chudý, ne? Tak a teď v tom jdu s váma spokojený. Ty jsi z Gimplu? Ne, z Grafány, tamhle. Grafáci prejdu z Gulej. Gimpláci prejdu z Chlastaj. Jo, pana Sony, a co tady pana Sony kuješ? Nebude mu. Hele, bacha, ty vole. No, a co te? Někdo z nás bude učitelka. No jasně, nepřerušuj to. No a kdo bude ta učitelka? Kdo to říká, ten to je, tomu se to ty víš co. Hele, bacha, ty vole! Nemáte být ve škole! Co tady děláte? Ne, počkejte, teď se netlente, já jsem učitelka. Co tu máš, ukáž? Dýchni na mě. Pořádně. To myslíte vážně? Myslíte to opravdu vážně? Co se směješ? Je ti to k smíchu. No tak uvidíme, jak ty bude k smíchu trojka schování. Jdeme. A ty jsi ze který třída? Kam jdeš? Já jsem z jiný školy. Ze který? To je fuk. Ne, pojď se nechat nikam. No, já už musím. Ze který školy? Tak víš to, pojď taky. Pruser. Já jsem Pruser, ty vole. Ty si mě natáčíš. Ty si mě natáčíš, opravdu. No tak víš co? Ne, to nemůžete, to není moje. To mě nezajímá, jdeme. Já jsem nepila. Řekněte jí, že jsem nepila. Může být asi jedno. Sakra, to asi pro všechno výpadku, co? Kráva. A to mělo dělat, že jsme pan nebo blbá. Ale hraješ jí přes to teda. Jo, to musí zahrát někde na maturáku. Až to uvidí. Jestli bude maturák. Maturák bude, ale my tam nebudem. Nebo co myslíš, Ondro? Já se do čtvrťáku stejně nedostanu. Takže mě maturák absolutně nezajímá. No jo, ty jsi vlastně ta obyť krutých okolností, vy. Já se s tím vyrovnávám po svým, ale ta vaše rekonstrukce mi to teda fakt moc neusnadňuje. Jenže ono ti to nemá usnadnit, víš? To vidíš, ani nejde. Ký něco usnadnit, že jo? Se tam čmáráš. Nic pro tebe. Kdyby nám nedávala ten trest, tak se vůbec nic nemuselo stát. Já, no kdyby nehraju. Nemá smysl se bavit o nějakým kdyby. Kdyby Ondra nepřinesl to pití. Kdyby jsme nelezli o přestávce do parku. Kdyby nás Ondra nezačal natáčet, tak bychom v tom parku už dávno nebyli, když tam přišla ta učitelka. Za všechno může ta kamera. Zvlášť,
nemuselo stát. A ona stejně hrála blbě. No to se ale dozvíme věcí, které jsme ani nechtěli vědět. Vando, nechávej si některé kraviny radši pro sebe. Díky. Učitelka to mohla rozmáznout po celé škole, zavolat Maši a udělat z toho aféru. A neudělala to, tak můžem být rádi. Jo, to já jsem teda katastrofálně, brutálně, strašně ráda. Každý může říct, že já tam zkašle, ale nikdo neřekl. Že nás zaskočila. No, tak já budu učitelka, jo. Já i tak dobře neumím jako ty, ale to je teď vlastně stejná. Takže, jsem učitelka. Jaký film? Počkej, ještě jsem to neřekla, teď to řeknu. Dělej to, řekni. Neřvi. Uděláme to takhle, mládeži. Nemusí se o tom dozvědět celá škola, ani rodiče. Já nejsem ten typ učitelky, abyste věděli. Přesně. Ale víte, co vy uděláte? Vy mi natočíte film. Teď? Jaký film? Videoklip o škodlivosti a celkové nesmyslnosti užívání alkoholu. Ty vole. Co prosím? Už nic. No, nemůžeme dostat normálně Dudku a hotovo. Já nechci Dudku. Dudka je v pohodě. Jsou i horší věci. Měli byste ocenit. A já bych to na vašem místě rozhodně ocenila, že to nebudu ohlašovat rodičům ani přímým učitelům. Jo. Prosím? Že to oceňujeme. Můžete si myslet, že jsem úplně naivní, ale připadá mi to vůči vám fér. Udělali jste chybu a já chci, aby vám to došlo. No, mně už to došlo. A mně jak to došlo? To mě těší. Ale já chci, aby to došlo taky žákům naší školy a vaší školy. Ano. Vy jste z umělecké školy, takže očekávám, že to bude mít aspoň nějakou úroveň. Ano. Když já přesně nevím, co ona řekla. Nemyslete si, že to odfláknete nějakou minutkou typu. Děti, nepijte, alkohol je velmi škodlivý. To po vás nechci. Když dokážete přinést alkohol do školy a mít ho v láhvi od dobré vody, ticho, tak mi ukažte, jak jste invenční i v jiném oboru. Invenční i v jiném oboru? Jo, to řekla, to si pamatuju. Máte k tomu něco? Ne. To jsem si myslela. Ty vole, kdyby věděla, že tvůj táta točí filmy, tak by po nás snad chtěla celovečera. Táta jí schopen než točí. On je fotbalista. Aha. Archeologové asi moc gólu nedávají, co? Kurňa, já se bojím, jsem nervózní nebo co? To je normální. Já se bojím našich. Já taky, že to vědějí. A můžou mi to připomínat. A myslet si třeba o mě něco, co mi nikdy v životě neřeknou. Přesně. Já to budu mít doma denně. Já se zas bojím, že to pro mámu bude prostě jen další průšvih. Že to vůbec nebude řešit. A ty chceš, aby to řešila? Vando, já hlavně chci, abys ty to neřešila. Tak teď něco veselejšího, ne? Jak jsme točila ty první nápady? Ne, to nepřipomínám. Taky si nepamatuju, že by to bylo zrovna veselý. Ne, já jsem byla trápná. To máš pravdu. No, no. Kamera jede. Můžu. No. Trápná, Míšo, poprvé. Nepijte alkohol, budete blbý a tlustý. Spisovně mluví, kurva. Nepijte alkohol, budete blbé a tlusté. A nemělo by to být jen pro holky? Drabná, Míša, po čtvrté. Nepijte alkohol. Mě to nebaví. Asi jo, dělej, řekni to. Lezej se záběr. Nepijte alkohol, nebudete rodit dementy. Vymělejte kraviny, jak to máme z krku. Řekni sama. Já bych to klidně řekla, ale jsem bych tak řekla trochu mimo. Posem? Pusel na kameru. Vejš to, dej! Nepijte alkohol, budete krásný a chytří jako já. Jo, tak to je nic. Řekni to ty, prosím. Jo, nic říkat nemůžu. Vždyť je to jedno, prostě jí to zítra dáme a hotovo. A dej k tomu doma nějakou... Nějakou veselou třeba výsička nebo mejdny. Ona to ale bude pouštět, chápeš? To jako fakt? Já si taky myslím, víte, jak vždycky pouští preventivní video drogy a sex. To je tak trapný. Jako ty.
Ono trapný bude, až se bude pouštět po třídách a budou tam naše ksechty v týhle trapáně. Jo, smaž to. A co chceš jako dělat? Tak nevím, něco chytrýho, ne? Aha, tak to především neměl chodit chlastat o přestávkách do parku. No, tak co bude? Jakou mám jíž, kamerou, tam řekne něco chytrýho. Asi prdel. A co třeba? Nevím. Ne, ten řekne první slovo, který ho napadne, když se řekne alkohol. Tak jo? Jste připraveni, děti? Ano, kapitáne! Jste debilu. Ticho. Já točím. Kocovina. Hnus. Já nevím, nepíte. Bude vám špatně. Jedno slovo. Šišuj. No, to je taky trý, ši to na ní. Jdeme tu. Ježiši, tak víte co, můžeme to zkusit udělat jako dokument. Mm. Ať každý normálně řekne na kameru, proč vlastně pije. A co třeba? Nevím, uvidíme to, co řekneme. No, tak to je teda geniál. A máš lepší nápad. Pořád jen kritizuješ a nevymyslíš vůbec nic. B. Drž hubu, jo, nestrapňuj se tady. Emoce. Netočí, toč radši mě. Nápad. Vítejte u nového televizního pořadu, jde to i jinak. A co? Nevím, vy něco zkouším. Já jsem nevěděla, že točíme reklamy na trapnou jížu. A já myslel, že už má někdo konečně nějaký nápad. Hlavně když víme, kdo tady žádný nápad nemá, co? Já? Já mám nápad. Vypij tady tu placatku. Jo? To snad není. Vypiju tady tu plácačku a vy mě potom natočíte jako odstrašující případ. To není blbý, to by mohlo fungovat. Je to pěkná kravina. Jo, a není to vůbec invenční. Já na to kašlu, já ho natočím. Vy jste mě do toho navezli a teď si tu plácáme celý odpoledne. Ať se pobleje, já ho natočím. Kašlu na to. Jo, tak my jsme tě do toho navezli. Ježíš, přestaňte, ty ho ani neudrží závěr, jasný? Já ho klidně podržím, hlavně, už to máme skrýt. Chcete vypadat takhle? Pijte alkohol. Nechcete vypadat takhle? Nepijte alkohol. Hle, alkohol. Dáš si se mnou? Raději chni. Počkej, co? Ne, tak zkusíme to znovu. Hle, alkohol, dáš si se mnou? Ne, raději knihu. Místo užívání obavných návrhů, vydejte raději čas čitby kvalitního vína. Nebo sportujte a pomáhejte starým lidem ve vašem okolí. Ne, tak tohle fakt nejde. To vypadá, že si z toho spíš děláme prdel. Já bych vám pomohla, ale jsem, abych tak řekla, že hle, jemu je asi fakt špatně. Ha, to jsem tohle pěkně zahrál. Díky tady podpůrnému prostředku a jménemu. Tady máš pak tu hůl. No, ale to je čaj. No jasně, to cítím až sem ten tvůj čaj. Hrům s čajem. Vy to ještě nestačilo. Nikdo vám to nenutí. Jim Prey není cítit. Přestaňte laskavě s těma kecama opití, jasný? Najednou. Dřív. Ti to nevadilo? Dřív bylo dřív. Dřív mi to ještě chutnalo. Teď když se napiju, tak se na to akorát jenom vzpomenu. Jo, já taky. Chudinky. Vzpomenu si na ošklivou věc a začnu plakat. Já ne. Kecáš. Dřív, když jsem se napila, tak najednou, jako by bylo všechno obráceně. Kličkovala jsem po podlaze mezi lustrama. A lidi na mě čuměli a mysleli si, kráva. A já na ně, nečumte, debilo. No, teďka to jsem tak trápně, jo, ale... Bylo to super. Jaťo, víš, co je super? Ne, nevíš. Hele. Jsi štěpil. Takhle asi nejde pít, co? Jsi to zkus? No tak jo. Počkej. Ježiši, nežvěte. Nechcete se, je to slyšet až nahoru. Je to slyšet až úplně nahoru. A co si tam o vás pomyslí? Budu si myslet, že je nám to úplně jedno.
školy jsou zavřeny ve zborovně, ne? Nebo jsou u ředitele? Tam by se nevešli. No tak do zborovny, to nemůže být. Není to tam slyšet, tak si tady uděláme mejdan, ne? Jasně, máme přece co oslavovat, že? A pozor, umělecká suska! Dej mi to! Dej to! Taky to dej! Nečti to! Poezie! Poezie akce! To je název! Víš, kolik lidí denně umře? Ne, nevím. To mi nechci. Já brečím. A nevíš náhodou, kterou cestou života mám jít? Kup si mapu, Vando. Za všechno, nebo je to jen chemická reakce? A celý život je jen jedna klapka. Jedna akce. Jsi takovej kreten. To je hluboký, Vando. To je fakt hluboký. Hajzl. Nahoru to nebylo zase tak špatný. Tak ještě něco přečti. No já tady nebudu trápit, už si mě nevšiml. Teď si tam píše, jak jsem zlej. Nechybej. Všechno si tam napiš, Mando. Zármutek. Zmizela si. A ten svět je najednou tak krásný, ale i pustý. Už tu totiž není konkurentka má. Za to slova, která vydávám, jsou dosti váhavá. Všichni smutní jsou, jen já se trochu raduju v duši. A doufám, že ty verše nikdo neuslyší. A kdo vlastně potom dostal ten dobrý nápad? Hele, nesmí to být trapný, víš? Hele, musí a bude to trapný. Vždyť to uvidí celá škola. Bude se to promítat v občance. A možná to bude i na webu, na Facebooku a budou tam naše ksichty. Chápete, že učitelka to bude mít jako materiál na ty své přednášky o prevenci? Bude to všude! To jako fakt? Jo, když to bude trapný, tak bude trapný. A dobrý to bude, když už někdo z nás konečně něco pořádného vymyslí. Tak nebudem trapný. Kromě tebe. Jo, budem dobrý. Já nevím. Mě nic nenapadá. Od tebe to totiž nikdo nečeká. Alkohol. Alkohol je. Říkejte něco. Drahej. Hnusnej. Tvrdej. Dobrej. Tak to víme všichni, že jo? Kdo pije alkohol, tak ten... Seš poblej. Bude blbej. Bude opilej. Umře. Bingo. To bylo ještě předtím, tak to se nepatří. Jo, jasně, to se vůbec nepatří. Alkohol vás spoutá? Básní, kdo se básní? Hele, počkejte, náhodou to není zase špatný. Alkohol vás spoutá a můžeme natočit ohno. Jak je spoutaný řetězem. Oh, kudy, kudá. Ne. Jo, to je metafora. Sám seš metafora. Skáčíš po stolu řeky. Nebo jak pijíš flašky na dně bazénu? To by šlo. Alkohol vás zemí? No, co s tím? Dobrý. No. Nějaký namakaný vůrec, nějaký osvalený, spocený kickboxer, který na tebe skočí a uzemí tě! To seš normální? Jasně, každý chce ven a na něm ležel spocený spalovec. Píšte to někdo. Já to píšu. Keko, dobrý, ale tak kde vezmeš toho borce? Já mám brát. Yes. Ale to bude vtipný, a co ještě? Alkohol vás uvězní. No, a co? No, to můžeme natočit v šatnách, zatím platíme. To ta učitelka nevydejchá. Vydejchá. Alkohol nás zahrabe. To zní divně. Můžeme našet zahrabaný listí. No, co třeba v hlíně? V
zametli pod zemí. Natočíme. Dál. Alkohol vás dostane na šikmou plochu. Teď jsou takový ty uramy na letňách. Jo, to je všichná. A ty to takový. Jo, dobrý. A co alkohol plojím na tenkém ledě? Můžete uklousnout nebo se propadnout? Točíme na zima. Je, ale tak jiný letek stejně nikde nemáš. Alkohol, život na houpačce. Jo, to je jasný, ne? Počkej. Jo, tak já se budu houpat. Ale, co blbneš? Všechno se to s náma ještě je to. Pohyb náhradně, jako. Pohyb se na propastní, je. Je, to budu hrát já. Prosím, prosím. Já si stoupnu úplně na kraj. Lidi, my máme nápady. No jo, Jantra je umělecky založená. Alkoholu naložená. Šleda tak ty, jo. Já si stoupnu až úplně na kraj. Takže za to můžu já, protože jsem dostala dobrý nápad. Nemáš být umělecky založený. Mohlo to být docela dobrý, kdybychom to dodělali. Ještě to můžeme dodělat. No tak to asi těžko. Nebo... Ty tam máš natočený. No máš to natočený. To se zrovna netočilo. Škoda, to byl můj životní herecký výkon. To byl ale blbej nápad. Říkali jste, že to je dobrý nápad. No jo, ale neměli jsme líst na střechu. Ty někdo zavolal policajty. A mě to chceš jako natočit jinde. Ty vole, to je vysoko. Ježíš, nelez k tomu kraji. Tak co bude, mě zima? Musí si stoupnout až úplně na kraj. No počkej, to jsi řekl. Nevím asi, jo. To si nepamatuju. To je jedno. Musí si stoupnout až úplně na kraj. Tak to na to, že tady někde uprostřed. Vado, alkohol je jako život na hraní. Pohyb nad propastí. Jak to chceš sakra natočit uprostřed střechy? No jo, no. To jsou ty tvé metafory. Může už si někdo stopnout na ten kraj, projít se tam a zpátky, ať už konečně můžeme jít domů. Teď děláme umění, nemůžeš chvátat domů. To není umění, to je trest, jestli jsi na to zapomněl. No jo, pořád. Tak co je? Mu to vyjede. Dáš. To dělá, to tato stará kamera. Ukaž tady. Máš to zmáčkný? Ne, to poslám kamera, sakra. Co? Kde je Denisa? Deniso? Ona spadla. Ale nespadla. Kde je? Deniso! Ona šla dolů. Vyšla. Stala na kraji. Nestála. Ona tam leží. Pojď na kraj. Ona tam leží. Deniso! Deniso! Nezvěte. Já lezu dolů. To bude průšvih. Buď sticha. Já jsem říkala, abychom se nalezli, co když je mrtvá. Drž hubo, teď to neřeš. Já nic nevíc. Rozsvíte něco. No. Jo. To byla máma, kde už tam máme. Já tam nechci. Nechci se na nikoho dívat. Dáš? Jo. Máme si brát věci? Nevím. Naše tam nejsou. Já nekdy by nehraju. Jak je těžký něco usnadnit, že jo? Je, to budu hrát já. Já si stoupnu až úplně na kraj. Vlastně za to stejně můžu já. Jo, já jsem katastrofálně, brutálně, strašně ráda. Byl to můj životní herecký výkon. Sakra, to asi prošvihnu výtvarku. Dýchá.